Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás u dnešních aktualit na mém facebookovém a youtubeovém profilu. Vláda Petra Fialy neřeší extrémní zdražování a české občany nechala na holičkách, zatímco vlády ostatních zemí Evropy lidem pomáhají. Neschopnost Fialovy vlády řešit zdražování přichází naše občany doslova pěkně draho. Lidé v České republice musí platit předražené ceny energií, pohonných hmot a potravin, zatímco vlády ostatních evropských zemí občanům účinně pomáhají a zlevňují. Polsko snížilo DPH na pohonné hmoty z 23 na 8 %, DPH na základní potraviny a plyn na 0 % a elektřinu na 5 %. Maďarsko reguluje ceny potravin a zastropovala cenu pro pohonné hmoty. Francie limituje zvyšování cen elektřiny a vrací 100 eur 6 milionům domácností. Belgie snížila DPH na elektřinu z 21% na 6% od 1. března do 1. července letošního roku. Nizozemí snížilo daně za energie pro 8 milionů domácností. Španělsko také snižuje daně. Bulharsko zmrazilo ceny elektřiny a dalších položek. Rakousko pozastavuje ekologickou daň a vynakládá 1,7 miliardy eur na zmírnění dopadů stoupajících cen elektřiny. Ceny pohonných hmot v České republice stouply za poslední týden v průměru již na 50 korun za litr nafty a 47 korun za litr benzínu. Vláda Petra Fialy z ODS jako v uvozovkách řešení navrhla skončení povinného přimíchávání biopaliv do pohonných hmot a zrušení silniční daně, což ale ve skutečnosti žádné řešení zdražování není. A vidíte to všichni. Ukončení povinnosti přimíchávání biopaliv není povinné a nepochybně bude pokračovat a navíc by zlevnilo 1 litr pohonných hmot pouze zhruba o 1 korunu. Slyšíte dobře. Zrušení silniční daně se dokonce týká pouze vozidel podnikatelů a těm to taky nějak zásadně nepomůže, protože tato daň se vypočítává podle objemu motoru a je v rozmezí 1200 až 4200 korun za rok. Zrušení silniční daně se netýká všech občanů. Koaliční vláda, koalice Spolu, což je ODS, KDU, ČSL, TOP 09 a Pirátů a STAN, nechává české občany doslova na holičkách. Nadále se všechno pro naše občany zdražuje. A opravdu tato vláda je doslova zadarmo drahá, protože zatímco Poláci a Maďaři platí dávno už nižší ceny, tak česká vláda svojí neschopností vytáhla občanům z peněženek miliardy, další miliardy, i za únor, i za březen, zatímco ve srovnatelných zemích ve střední Evropě už mají dávno levněji. Navíc inflace v únoru byla nejvyšší za poslední 25 let a dosáhla 11,1%. V poměru k lednovým cenám byl zaznamenán skok o dalších 1,3%. Předpokládá se, že růst cen bude v nejbližších měsících ještě zrychlovat. Česká národní banka patrně koncem března dále zvýší své úrokové sazby a renomovaní ekonomové již dnes hovoří o inflaci na hranici 13% a více. Přitom česká vláda Petra Fialy má k dispozici regulační nástroje podobné jako Polsko anebo Maďarsko, ale dokazuje, že je neschopná a není občanům prospěšná. Kdyby jednala čestně, musela by podat demisi. A já se ptám, máme už téměř půl roku po volbách. Udělala vláda Petra Fialy, tato pětikoalice, vůbec něco pro české občany? Napište mi do komentářů. Já jsem tady ve sněmovně každý den, ale nespomínám si na ani jednu věc, kterou by tato vláda plošně zlepšila životy českých občanů. Tak jsem zvědavý na vaše názory. Podle mého názoru je to nejhorší vláda od roku 1989, protože sice nejsem v politice tak dlouho jako někteří, ale nezaznamenal jsem ještě žádnou dosavadní vládu, která by neudělala v prvním půl roce, neměla vůbec nic připraveno, jak zlepšit životy občanů. A neudělala pro ně vůbec nic. A pojďme k druhému tématu. A tady vidíme, jaké jsou priority vlády Petra Fialy. Vláda Petra Fialy se snaží ve sněmovně protlačit korespondenční volby, která je ohrožením demokracie a napomáhá manipulacím. Vláda Petra Fialy evidentně považuje za svou prioritu zavedení korespondenčních voleb,
No, je to z toho důvodu, protože vládě klesají preference, jak víte, už byl na to i průzkum. No, proto potřebují změnit volební systém, aby se když tak udrželi. Protože korespondenční volby je samozřejmě umožňuje různé manipulace. Proto je například ve Francii zrušili. A vláda na to hrozně tlačí a chce projednat ten zákon o korespondenční volbě již na následující schůzi sněmovny, která začíná 22. března. Přijetí této novely volebního zákona je ohrožením demokracie a ohrožuje regulárnost voleb. Svědčí o tom zkušenosti zahraničí, viz poslední prezidentské volby v USA a v Rakousku, kde se muselo opakovat druhé kolo prezidentských voleb kvůli nesrovnalostem v rámci korespondenční volby. Jelikož v případě korespondenčních voleb nelze zajistit tajnou volbu, tak neexistuje jistota, že odesílatelé volebních lístků skutečně volili sami a nezávisle. Proto hnutí SPD sbírá podpisy pod petici proti ohrožení demokracie prostřednictvím korespondenční volby, kterou lze najít na odkazu, který tady uvedeme ve statusu na facebookovém profilu, a diváci na YouTube, prosím, klikněte na webové stránky SPD www.spd.cz a tam je ta petice k podpisu. A vyzýváme a prosíme naše členy, příznivce a širokou veřejnost o připojení podpisu pod tuto petici a také o její maximální šíření, aby mohla být včas projednána petičním výborem sněmovny. No a hlavně tady vidíte, jaké má priority tato vláda. Takže ne, aby ta vláda vyřešila, jako ostatní evropské země, drahé energie, drahé potraviny a drahé pohonné hmoty. Ne. Oni mají čas na to, že chtějí za každou cenu prosadit korespondenční volby v České republice. To je neuvěřitelný. To je opravdu neuvěřitelný. A příští týden tady na programu ještě jeden zákon. A ten také budeme obstruovat. Budeme ho obstruovat. I korespondenční volbu, i ten druhý zákon, o tom už jsem mluvil, a je to zákon, kdy vláda chce vzít zdravotním pojišťovnám 14 miliard korun. Což samozřejmě ohrozí dostupnost zdravotní péče v České republice. Což navíc v současné situaci, kdy tady máme 100 000 uprchlíků z Ukrajiny, samozřejmě ten problém je ještě palčivější. A to už to bylo to ohrožení té dostupnosti zdravotní péče bylo ještě před tou krizí na Ukrajině. Vždyť si řekněte třeba stomatologie, jak je pro mnohé občany už dnes nedostupná. Jak finančně, tak často i z kapacitních důvodů. Takže to byly dnešní aktuality. Přeju vám krásný den, mějte se hezky a já se s vámi zase těším brzo na viděnou na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu a napište mi do komentářů, co si o tom všem myslíte, ať máme co největší zpětnou vazbu.